celé je hloupý omyl. Za omyl by prokuratura nepožadovala trest smrti. Mým úkolem je najít všechny možné polehčující okolnosti. To nedokážu, když o vás nebudu vědět všechno. Já bych se chtěl naučit léčit jako vy. Vím, že mám dar. Ty to víš. Zdravil jsem sestře nohu. Na amputaci to nevypadá. Sledujte ve videopůjčovně i Prima za 49 korun a bez reklam.